V den výročí sametové revoluce se v hale na Střelnici ve Svitavách střetli domácí florbalisté s pražským týmem Star 98. Devátý zápas v letošní prvoligové sezóně byl pro Hydry složitý už od samého počátku. Ve čtvrté minutě prohrávali už 0-2 a do konce první části nebyli schopni nějak oplatit soupeřův nátlak. Začátek druhé části byl o poznání veselější. Hned z kraje totiž seřídil mířidla Dominik Šmarda a za podpory téměř 400 fanoušků snížil pěknou ranou na 1-2. Bohužel, než se hala stačila úplně uklidnit, utekl obráncům Votruba a zvýšil odskok hostů opět na 2 branky. Třetí hrací část se proměnila v hotovou přestřelku. Domácí dokázali srovnat skóre na 4-4 a dotáhli zápas do prodloužení. Zde však sudí neuznal Nonu v gól a bod navíc si nakonec odvezl Star 98. Po tomto zápase nebyly vyhlídky FBK nijak růžové, ale následná výhra ve Znojmě 7-3 naznačila, že ještě rozhodně nekončíme. Tým je po 10 zápasech na 8. místě tabulky se 4 výhrami a další body může získat už tuto sobotu. Na domácím hřišti přivítá celek Envil Ostrava Lex. Dobře.